Krajanka zahrála opět na nádvoří Mladoboleslavského hradu. A když tato kapela zamíří na Mladoboleslavsko, znamená to vždy početné publikum. Tentokrát dorazilo více než 300 fanoušků. Já tady v té lokalitě jsem působila i třeba s orchestrem Václava Hybše na plesích a tak, takže je to tady krásný. A tady musím se přiznat, u toho hradu je to úplně nejkrásnější. Je to tady bezvadný a těším se. Vidím, že se schází hodně lidí, takže to bude asi pohoda. Tentokrát jsme přivezli písničky z nové desky všem dobrým rodákům. Máme tady spoustu nových písniček, takže se těším na to, že to můžu zpívat i doufám, že se to bude líbit našim posluchačům. Nová deska je velmi pestrá, jsou na ní písně, které se hrály i před 100 lety. Jsou tam dvě písničky, které jsme našli, dá se říct, v historických análech pomalu. Jedna se jmenuje Kluci kruci, je to písnička z roku 1939, je to obrovský hit, který dneska zabírá neskutečně. No a potom jsme zaranžovali písničku, kterou si mnozí budou pamatovat z filmu Všichni dobří rodáci. Je to hospodská legendární polka, kterou napsal Svatopluk Havelka a Pavel Kopta, a to je druhý obrovský hit, který na té desce je, a za to jsem velmi rád. Ta deska myslím, že velice hezká, je taková pestrá. Je tam spousta písniček, která právě by se mohla líbit různým vrstvám lidí. A je to už tuším, že 39. CDčko podání Krajanky naší kapely, takže to už je, myslím, také velice úctyhodný počet. A protože kapela Krajanka byla založena v roce 91, pomalu se blíží 30. narozeniny. Samozřejmě budeme chystat novou desku, to uděláme takový obrovský výběr opravdu těch největších hitů, které jsme za těch 30 let natočili, a chystáme minimálně 30 koncertů, které budou věnovány právě našemu výročí. Věřím, že jich bude víc. No a k tomu zase nějaké festivaly a práce bude dost.